Sčítání dvojciferných čísel do celých desítek, strana 35, před třetím cvičením je rámeček a ten nám připomíná, že dvojciferná čísla můžeme také sčítat písemně pod sebou. Pojďme se podívat na video. Tak, sčítání A. Příklad 37 plus 33 je zapsán pod sebou písemně tak, že jednotky i desítky jsou pěkně ve sloupečku. S čím začneme? Začneme s jednotkami. Odkaď. Ze spoda nahoru. 3 plus 7 rovná se 10. Pozor, ale desítka. Číslo 10 se nám do jednoho sloupečku nevejde. Zapsali jsme do sloupečku jednotek jenom 0. A co uděláme s tou jedničkou? Aha, přidáme ji k desítkám a budeme počítat i s ní. 1 plus 3 plus 3, takže 1 plus 3 jsou 4 plus 3, rovná se 7. A tady už jsou všechny desítky zapsané. Pod desítkami. Takže 37 plus 33 rovná se 70. Pojďme si to vyzkoušet do třetího cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Takže ještě tu zkoušku správnosti. 64 plus 26. Ze spoda nahoru a od jednotek. 6. Plus 4 rovná se 10. Takže pod jednotky jenom 0 a jedničku tu desítku k desítkám. 1 plus 2 rovná se 3, plus 6 rovná se 9. No a teď tu zkoušku správnosti. Nejdřív, jak jsme to dělali, pamětně nebo vedle sebe 64 plus 26 rovná se 90. A jak jsme to dělali? Ano, odčítali jsme odzadu. 90 minus 26. No ale my to vypočítáme písemně. 90. Při odčítání tamto minus musí být. Minus 26. Podtrhneme a počítáme. Opět ze spoda nahoru, ale pozor, je to odčítání a kolik je 6 a kolik je 0. To nejde, my musíme vždycky dopočítávat k vyššímu číslu. Takže si počíme desítku, 6 a kolik je 10 a 4. A když jsme si něco počili, musíme to také vrátit. Takže desítku vrátíme k desítkám, tady to dáme dohromady, jedna plus dvě, rovná se tři, ale dál dopočítáme a kolik je devět a šest je devět. Takže 64. toto číslo se rovná toto, tomuto číslu, takže jsme počítali správně. Zkusíme si ještě další příklad. 28 plus 42. Tak sčítáme od jednotek ze spoda nahoru. 2 plus 8 rovná se 10, 0 zapíši a desítku k desítkám. 1 plus 4 rovná se 5, plus 2 rovná se 7 zkoušku správnosti, 70 minus 42 odečteme ze zadu, tady vlastně ze spoda a ze spoda nahoru dopočítáváme. Dvě a kolik je? Nula nejde, proto si i hned půjčuji desítku. Dvě a kolik je deset? A osm. Desítku vracím. K té čtyřce dohromady je to pět. A kolik je sedm a dvě? Dvacet osm, dvacet osm. Počítali jsme dobře. Ještě jeden závěrečný příklad. 1 plus 9 rovná se 10, 0 napíšeme k jednotkám, desítku přičteme, 1 plus 3 rovná se 4, plus 4 rovná se 8, takže příklad 49 plus 31 rovná se 80, zkouška správnosti 80 minus 31, 1, a kolik je 0 nejde, 1, a kolik je 10 a 9, jedničku vracím, 1 plus 3 rovná se 4, a kolik je 8 a 4 je 8. 49, 49. Tak já si myslím, že by to chtělo přece jenom zkontrolovat. Výsledky správně, nebojte se, příkladů je tady dost, na kterých si to můžete pěkně.